Yeah.
druhá skupina FC Písek a na šesté místě LSK Cibulová. Takže zítra pátá skupina Sparta Zbrojovka, stříbrná skupina Rokycany Sigma a bronzová skupina FC Písek LSK Cibulová. To je všechno ze skupiny A.
35 minut. Poslední série je Jiříčka, Okňára Praha, Bohemia z Praha, Hruka, Meteor Praha, Karel Vyhrný, Trojka, Sokol Pardalice a Cezpa Karel Vyhrný.